Modernizace a digitalizace procesů postupují stále vpřed a ani městské úřady nechtějí být pozadu, aby svým občanům poskytli možnost co nejjednoduššího a nejrychlejšího vyřízení nezbytných agend pomocí online aplikací bez nutnosti osobní návštěvy. Městský úřad Hustopeče už řadu měsíců připravuje webové stránky, které právě takové služby nabídnou. Portál občana by měl být vlastně webové rozhraní pro poskytování služeb klientům. Bude to vlastně odkaz na našich webových stránkách, který vás nasměruje, nebo který klienty nasměruje do prostředí, kde si bude moct podat žádost na některé agendy, které nám tohle umožňují. Počítáme i s tvorbou automatizovaných formulářů, které nám umožní současně s podáním žádosti vygenerovat i možnost jejího současného zaplacení. Portál občana už několik let funguje na celostátní úrovni a jeho prostřednictvím mohou občané komunikovat třeba s úřadem práce nebo Českou správou sociálního zabezpečení. V základním balíčku města Hustopeče, jehož testovací verze se spustí už letos na podzim, bude třeba možnost zaplatit poplatky za odpady nebo za psa. Vlastně v okamžiku, kdy se občan přihlásí, že chce být poplatníkem, tak systém bude schopen současně vygenerovat i ten platební příkaz, včetně variabilního symbolu a podkladu pro platbu v bance, případně i možný odkaz přímo do jeho banky. Elektronických služeb bude postupně přibývat. Chceme zprovoznit i webovou stránku nebo rozhraní, které bude informovat občana o tom, jestli městu dluží nebo nedluží, aby věděl, když si bude chtět podat nějakou žádost nebo bude potřebovat nějakou bezdlužnost, jestli dluží městu, tak aby byl schopen si tohle vygenerovat. Pak chceme vytvořit i jednoduchý formulář, který umožní přihlášení občanům třeba na vítání občanku, anebo pokud budou chtít nějaké oslavu, nějakou výročí, třeba zlaté nebo jiné svatby. Ve výhledu máme namyšlených zhruba 50 formulářů, které by nám různým způsobem umožňovaly částečně automatizovat tyhle procesy. Náročný projekt je hrazen z dotačních fondů Evropské unie a podíl města činí necelých 200 tisíc korun. Teďka je to ve fázi, že jsme podepsali smlouvy s dodavatelem. V průběhu prázdnin by mělo dojít k realizaci vlastně celého toho počítačového řešení a počítáme koncem prázdnin tohoto roku, případně začátkem září, zahájení zkušebního provozu, kdy budeme se snažit najít případné chyby v tom systému, v tom nastavení a určitě. Samotná služba portálu občana nebude zpoplatněna a správní poplatky bude možné zaplatit přímo přes portál. Pro přihlášení bude stačit vlastní bankovní identita, kterou většina občanů běžně využívá při komunikaci s bankou. Já tomu říkám, bude to takový úřadový e-shop, aby to bylo pro občana co nejjednodušší a pokud už zvládne člověk se do toho přihlásit a vyplnit formulář, tak ta platba bude úplně to nejjednodušší. Současně se spuštěním nového portálu bude zahájena i informační kampaň s návody pro ty občany, kteří si v online prostoru nejsou příliš jistí. Klasické přepážky zůstanou otevřeny i nadále, ale právě portál občana zajistí rychlejší odbavování, aby nedocházelo ke zbytečným čekacím frontám.